první půlce dnešního koncertu jste slyšeli, jaký vztah měl Vivaldi k létu, jak hrůzyplně ho popisuje. Tak si dovedete představit, jaký je asi jeho názor na zimu. Slyšíte takový kovový zvuk, který se line ze smyčcových nástrojů. Ten nám dává vědět o teplotě. Je skutečně chladný zvuk. Lidi se v zimě třesou zimou, to vlastně houslisti a smyčce taky napodobují. A ze solistových houslí se za chvilku ještě navíc vyvalí jeden vichr studený zimní severák. Teď. Takhle začíná první věta zimy. My se tady vlastně dneska přenášíme o 300 let zpátky do Vivaldiho hudby a do Vivaldiho představách o ročních obdobích. A teď se můžeme přenést taky do toho, jak zněly housle v době Antonia Vivaldiho, protože Madla tady sebou má i nástroj, který napodobuje vlastně historické housle zhruba z doby před 300 lety. Madla teď zahraje na tyhle moderní housle ukázku z Vivaldiho zimy, kde se líčí takové podupávání lidí v té zimě a já mezi tím přinesu ten historický nástroj a pak si to rychle pro srovnání poslechneme. Tak a teď to stejné místo na tenhle nástroj, který je sice vyrobený relativně nedávno, ale kopíruje, napodobuje housle 300 let staré, schválně, jaký tam slyšíme zvukový rozdíl. Tak jaký jsme tam vlastně slyšeli rozdíl? To by mě zajímalo, jaký to byl rozdíl pro posluchače. Tak jaký to byl rozdíl pro vás? Co bylo jiný? Zvuk? Ve smyslu? Jednak někdo říká, že zvuk byl nižší, mohl být zvuk nižší, ano, takže nižší ladění je u historických houslí a asi jste si taky všimli, že to je všechno takové na těch historických houslích, jakoby přesně barva, že je mnohem ostřejší a přišlo nám, že zrovna v té Vivaldiho zimě, kde se líčí takové vlastně až nějaké fyziologické věci, třesení, prostě podupávání, tak vlastně to přesně na těch houslích vyznívá líp. Ještě jenom kousek toho. Jo, více to tak jako zabodává ten zvuk do ucha.